To je čo? Pane. To se není možné, vole. To čo je? Roberte, ale ty na mě křičíš v celku úplně zbytečně, protože letenku se nadměla Jiřina Smoláková za kol. Nicméně její děcka dostali Neštovice plany a tak mi dala číslo na pana Koukolíka, to je externista, fantastický chlap, ale ten nemá čas, takže ti tu rekvizitu nemůže udělat, protože pozítří letí s manželkou do Mexika, ale dal mě číslo na Honskusovou. Honskusová rekvizity nedělá, ta je neumí, ale pro tebe se rozhodla to udělat. Tak mi dala tohle, stalo to 1100. Kolko to stálo? 1100. Toto stálo 1100. Tohle stálo 1100. Já jsem jí je dala z vlastní kapsy, protože ona velmi spěchala, někam letí s maminkou. To snad není možný, ale... Kurva! Tak my to tady lepíme po stovkách, hej? Plahočíme se, hej? Já mám honorář posratých 10 000, málem, hej? A nějaká paní oxroxuje letenku. A dostane za to 2000! A ještě to špatně vypíše Puča! Jak debil! Já si můžu za to, že mají nějaký děcka plané Neštovice. Tak je ta kráva, měla nechat zaočkovat! Plané Neštovice se v České republice neočkují. Jdi do prdele, Simo. Jdi do prdele. Hrozně si mě zklamala.